Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že momentálně mám novou speciální letní košili, kterou jsem se udělal. Pojal jsem to tak trošičku havajsky, takže je to taková havajská košile a bude dostupná jenom do konce září, takže dávejte si na to pozor, pak už nebude dostupná, takže dole v popisku videjka si ji můžete koupit, budu za to moc rád a užijte si videjko. Čus, já jsem Šovrejka a dneska to Šovrejko z Robloxu. Dneska tady máme další videohru, která se jmenuje Noob Smacker. A abych se přiznal, tato videohra je vážně docela dost crazy. V podstatě o co jde v té videohře, že máte takovýhle box, kde máte svýho charaktera, který ho můžete držet takhle prostě doma za myš a můžete si ho házet s ním jak chcete. A vaším úkolem je, že tady máte prostě nubáky, který se vám neustále budou spavnovat, jako třeba tady jde na ten cápek. A vaším úkolem je tohodle nubáka zničit, no má zabít prostě tím, že do něj budete takhle flákat a budete mu dávat různý rány. A jak toho nubáka potom zničíte, tak vy z něho dostanete prostě nějaký peníze. A nevím, jako jak to potom bude fungovat dál, jestli potom budete moci upgradeovat nebo takhle. Ale třeba budete tady moct mít i třeba i nějaký jiný cápky nebo podobně. Ale prostě vím, vaším cílem momentálně je teďko tady nejvíc rozflákávat nubáky. Máte tady docela dost druhů nubáků, co jsem se tak koukal. Asi až 50 druhů, což je docela dost zajímavý. Čuž já to teď jsem zabil dalšího, ty kráso. Získal jsem tady nějaký teda další peníze, což je taky paráda, mám teď momentálně $50. You got some cash, try and upgrade yourself. A, máme se momentálně upgrade note, paráda, tak se upgradenu za $50. Tím pádem já budu dávat asi větší damage, jo, dáváme damage číslo 2, takže paráda. Budeme teďko jakoby silnější, takže takhle v podstatě my se budeme upgradeovat a budeme dávat větší a větší damage různým dalším nubákům, pak tady budeme mít různý bose. Je to docela taková zajímavá minihra, taková klikačka, nevypadá to vůbec špatně, takže pokud se vám bude videjko líbit, můžeme určitě na 100% natočit nějaký další díl, když tady bude třeba například 500 lajků, tak to bude vážně paráda, to bude další díl, takže jo, jak to slyšíte, takže ok, počkej, koukám, že teda můžu se upgradenout za kolik, za $125. The next noob is boss, they are strong, be careful, ok, dalšího teda bose zabijem, toho bose na 100% zabijem, já to úplně totálně vidím, hele, teďko bude boss, jo lidi, čuž na to, já už to totálně vidím, hele, angry big noob, I'm angry, ok, jdem po něm, jdeme pořádně po něm, pojď sem, noobe, nubáku, dělej, musím tě dostat. Paráda, už bude skoro po něm, no tak. No tak, dostaň ho. Do háje, šup, yes. Nubák je mrtvej. A máme tady nějaký loot, který jsme získali, nějaký stav, hele. Yellow box buddy. O, to bude nějaký cápek, který si můžeme equipnout a bude to jakoby nějaký cápek, který bude bojovat s náma? Který vlastně bude bojovat za nás, což je docela zajímavý, takže super. To si taky teda koukám, že můžeme potom upgradenout, takže to je docela hustý, že v podstatě máme jakoby koupili jsme si cápka, který bojuje za nás, aby se o to už potom nemusíme starat. To je hodně dobré. Ale já si ještě asi upgradenu teda sám sebe, teďko tady mám teda level 3, takže můžu dávat větší damage, což je taky super. No a jdeme teda vydělávat další prachy, oh nice. Teď jsme zabili dalšího cápka, dalšího nubáka jsem tady zabil, máme 43 coinů, ale já potřebuju tu 50, abych mohl upgradenout tady toho našeho cápka, kterýho jsme si teďko před chvíličkou koupili, nebo získali jsme ho teda. Tak, paráda, další prachy, díky, ok, už ho můžu upgradenout, takže upgrade, díky. Takže bude dávat větší hity, podle mě hity 2 za jeden hit, ne, bude dávat, myslím si. Teďko dávám, wow, ty krásno, docela velký damage jsem teďko dal, paráda. Super, už mám 131 teďko, takže bych možná upgradenul i toho dalšího, hele, upgrade, yes. Já jsem předtím ten upgrade mu nedal, aha, omylem asi, což je docela zvláštní, ale nevadí. Tak, to by bylo, teďko teda, you have collected, máme zase nějaký loot nebo co? Ne, nemám, což je divný. Koukám, že Elias in box, mám 2, ale když si budu chtít koupit dalšího, tak to můžu koupit za $500. Takže to potom teda budu taky zkusíme, no, hele, jdeme dál, potřebujeme peníze vydělávat, já si teďko upgradenu ještě našeho Yellow Buddyho, šup, další upgrade se mu hodil, že jo, klasika, good, teďko dává v podstatě ty 3 damage, jako dávám jakoby já, že jo, což je fajn, tak, pojď nubáku, tebe si tady teďko dáme oba dva, úplně na pohodu. Ty krásný, úplně ho tady flákáme jak magoři. Tady úplně jedem.
Tak, seberu si tohleto, díky. Za jak dlouho bude další boss, by mě celkem zajímalo. Click to move to next zone, aha, já jsem Degesh. To je další zóna, já jsem to úplně totálně zapomněl, ale nevadí. Nebo spíš takhle, toto bude spíš asi první zóna, předpokládám. Oh nice, to bylo jednoduchý. V podstatě jakoby když porazíte toho bosse, tak se můžete teda dostat do nějaký další zóny, pokud jsem to teda dobře pochopil. Nice, to bylo taky jednoduchý, ty kráso. Přivedte mi nějakého těžšího dubáka. Potřebujeme tady vydělávat co největší prachy a vy tady dáváte takovýhle nuby. Ok, to taky beru, díky. Díky. A počkej, já můžu takhle flákat i s tím naším kámošem, jo, hej, to je hustý. To je hustý, to jsem třeba jako nečekal, že můžu házet i s tím mým kámošem, hej. Ale já chci s tou mojí postavičkou, protože tam ten bojuje sám za sebe, že jo. To je kdybych měl upgradenutýho víc tam toho cápka, ale tak nevadí. Tak, seber prachy, díky. Kolik mám? 230, tak já se upgradenu. Za 200, díky. Tak. Počkej, já potřebuji toho svýho cápka. Tak, dobrý. Ty vám dávám docela velký hity už teďko, hej. Teďko bude už boss, nebo ne? Myslím si, že teďko, yes, titan noob. Tak jdem toho bosse dostat. Tyjo, hej, já mu dávám docela dost velký hity, takže tohohle cápka si dostaneme úplně totálně v pohodě, ale dostaneme za to nějaký bonus, nějaký reward za to dostaneme, tak. Co to je, nějaký dort? Free scrap, vůbec totálně nevím, k čemu to je ten grab, k čemu to je, máme tady další zónu. Paráda. Yellow box buddy, ok, to jsme viděli, dobře, a... Ještě klikám tady, odklikávám ty věci. Co máme tady v tom stafu? Tohle to je k čemu sakra? To by mě sakramensky zajímalo, k čemu to je. Tady tohle to jídlo, jakoby v podstatě. To jako vůbec totálně nevím, jako abych se přiznal. No a tak nevadí, já to zavřu. Kouknu ještě do shopu, tady asi kupovat asi nic nemůžem. Jen tak. Amor, to taky asi nic. OK, tak jdeme teda zabít zase další nubáky a možná asi bych se měl za chvíličku asi upgradenout já nebo toho mýho cápka. Protože, oh nice. Myslím, že za 200, že to je. Oh, stováka jsem teďko dostal, tak počkej, to upgradenem za 170. A za 230 můžem dávat další upgrade, tak super, super, super. Jak to flákáme, tyjo. Chudák nubák, jak tady po něm jdeme, tyjo, úplně oba dva. Pojď, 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 zmaď ho. Nice, je po něm. 10, ty peníze docela z něho. O, jde to, nic moc, sice již miniaturní nubák. Prej small noob. Ježišmarja. Jak se tady se sebou mlátí, tyjo, hej, ale nice, dali jsme ho krásně. Za to jsem krásně rád. Tak, pokračujeme dál, to je nějaký armored noob. On má na sobě nějaký pořádný armor, ale tomu taky nepomůže, my ho tady dostaneme úplně totálně v pohodě. Pojď, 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 dostaň ho. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek a je po něm. Yes. Dobrý. Seber prachy. Jdeme se teda upgradenout, jo. Mám teda 390, tak upgradeneme. Já mám power 4 a ten náš cápek má taky power 4. Takže upgradenu nejdřív sebe. A pak upgradeneme toho našeho cápka. Tak, jo, toho mýho kámoše, že jo. Tady, tady je se mnou. Nice, je po něm. Good, good, good. Bude mít teďko dalšího cápka. Za chviličku už bude boss. To je big group, to je tady v pohodě. Nepřijde mi zase tak velké, abych se přiznal. Pojď, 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 pojď. Flákej ho, flákej ho, pojď. Nice. Peníze stováka jsme z toho dostali, úžasný. A teď tady máme bose. Tak jdem po něm, on má shield ještě k tomu, ty krásu, zajímavý. Pojď, pojď, dostaň ho, shielded noob, jo. Pojď, když má ten shield je fakt obří, jo. Tak jo, shield má teda dole. Počkej, já mám 330, tak já bych upgradenul si toho mýho cápka, toho mýho kámoše. A teď to bude fungovat podle mě, počkej, já si potřebuji vzít sám sebe, ne toho mýho kámoše. Dostaneme za to zase nějaký bonus, takže jsem na to celkem zvědavej, co dostanem. Pojď, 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 dostaň ho, nice, je po něm. Good, dostali jsme nějaký loot.
Mě celkem, o, 400 jsme dostali. A můžeme jít do další zóny zase, paráda. Třetí zóna, Getting Harder se to jmenuje. Good, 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 hele, máme 800, počkej, tak to se upgradenem. Šup a šup, paráda, mám 180 a... Teď to bude zase jedna radost, úplně totálně v pohodě, budeme tady teďko tady flákat. To je ten normální dubák, jo. Jinak by the way, ta zóna se úplně totálně furt zvětšuje a zvětšuje. Že mi to přijde, že jsou ty nubáci čím dál tím menší, jo. By mě celkem zajímalo, jak to potom bude vypadat, až teď budu mít nějakého toho small nuba a jak bude malinkatej oproti tomu, jak byl předtím malej. To bude docela zajímavý, se docela těším na to. Tak pojď, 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 dostaň ho. Ještě kousek, 22 hitů. Nice. Paráda, vezmeme si peníze a pokračujeme dál. Já bych chtěl ještě minimálně toho, a to je ten small noob. Toho bosse bych chtěl dát. Se mlátí chudák, ten small noobák. Tak to bylo jednoduchý, ten small noobák byl fakt asi nejjednodušší teďko. To bylo fakt easy. Tak, pokračujeme dál. Tohle je prej big noob, jo, tak to teda jako nevím. To teda vám řeknu, že teda fakt nevím. Pojď, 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 dostaňme ho oba dva. Dobrý, je po něm. Mám 600, takže se zase můžeme znova upgradenout. Wow, 1000, no, 100 jsem zase dostal. Upgrade a další nubák je prej asi nějaký robloxák nebo takový, už teda to má, vidíte to tam dole. Nějaký speciální noob, to bude už boss, ne? Si myslím. Nice. Teď bude boss, podle mě. Tak pojď, ukáž se bossy. Ne, to není boss, to je guest! Ježíš Maria. Tak to je dost divný, no. Pojď, dostaň ho, dostaň toho gesta. Si pamatuju, že tyhle ty gestové podle mě už ani neexistují, ne? Pokud si to jako dobře pamatuju. Ale hele, titanový nubák. Tak, jdeme dostat tohle titanového nubáka. To bude v pohodě, úplně takový obr, ne? A bože, hele, počkej, toho mýho cápka, já ho upgradenu. Jo, nemám prachy už zase. I když teďko bych měl mít prachy. Ne, 410. Potřebuji víc peněz, boha. No tak, vylez od něj. Musíš ho dostat. Dostaň ho! Kde mám myš? Dobré. Pojď, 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 počkej, můžeš se ho upgradenout. Díky. Ty krása, počkej, teďko dáváme docela dobrý hity. S tím naším cápkem, s tím naším kámošem. Šup, šup, ale dostaň ho. No tak, pojď, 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 pojď. Občas mi přijde, že to nedává žádný hity, tyjo. Yes. Je po něm, paráda. Loot si vezmi, oh, 600. Dobré, můžeme jít rovnou do další zóny. Ale lidi, tady bych to asi ukončil, protože ty gráso, nevypadá to vůbec špatně, tohle ta minihra. Mám 1000, tu bych se možná upgradenul, že jo, oh, paráda. Super, super, super. No, takže asi tak, budeme někdy pokračovat někdy příště, pokud se vám to bude samozřejmě líbit, že jo? Pokud byste chtěli to pokračování, ale toho nechám teda na vás. No a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka zase. Čus.